obchodník Modrá Ustřice a 3krát ve výši 30 000. Já si myslela, že byl v Holandsku. Dále. Jde. Tady mě Franta minulý týden ze služební cesty přinesl tyto 3 doklady. Z nichž jeden je... Co to je? Modrá Ustřice, to je nějaký bordel, ne? No já taky nechápu, co to má znamenat. Co si vůbec dovoluje mě takovýhle z doklady přinést. A ještě k tomu mě přineslo účtenku na večeři ve výši 5 000. Tak večeře ve výši 5 000 není nic neobvyklého, že jo, v našem biznisu. Ale když byl na té služební cestě sám? Tak moment, já na to zavolám a posusil se. Haničko, máš nějaký plán na zítra? Ještě nevím. Že já jsem teď koupil Poršáka novýho a kabrioleta, jsem si říkal, že bychom to spolu mohli projet. Někde v přírodě, co ty na to? No, já nevím. Má být krásně, zajedeme někam za Prahu, do přírody, do lesíka, co ty na to? No, nevím. Vínečko, já si dáme piknik. Je pro mě. No, to ještě. No, nazdar, co je? No čau, Franto. Prosím tě, přijď ke mně do kanclu, jo. Dobře, díky. Dobrá, jdu do tebou, tak čau. Promiň, já musím za šéfem. Hele, tak se domluvíme se zítra. A? Dále. Nazdar, Pavlíku. Nazdar, Franto. Čau. Jsem tě posledce. Ty ať jsem zavrával, člověče, ještě po včerejšku spal v Motanici trochu. A co pak bylo? Ale byli jsme s Laurou, prosím tě, na jednom večírku a paráda, člověče. No jak Dominika vlastně? No, my jsme v jednom víru, že jo, párky a tak. No, znáš to. To je paráda. Ale prosím tě, aby jsme šli k věci. Tady paní Pekračová, máte nějaký výtky, nějaký vysoký výdaje na obchodní cestě, tak prosím tě, pobavte se o to. Co se stalo, Haničko? Nic se nestalo. Já jsem v účetnictví našla tyhle 3 účetní doklady a vůbec nechápu. Jak si, Franto, můžeš dovolit mě takovýhle věci strkat do účetnictví? Že 21 000 Modrá Ustřice, to je jednoznačná prezentace. Půjčovný Lamborghini, to je prezentace. No a večeře za 20 000, já v tom nevidím problém. To jsou standardní výdaje. To nejsou standardní výdaje. No co je na tom nestandardního? No Normálně jsem prezentoval firmu a pasta firmy. Modrý Ustřici, jo. No, To jako nechápu, jak jste mohl prezentovat firmu. no a co máš za problém? To nemůžeš dát do účetnictví. No já to tam prostě dávat nebudu, protože to jsou neoprávněné účetní výdaje. Ale Haničko, 30 000 Modrý Ustřici, to necháš hnedko, to je normální. To bys mohla dát třeba do nějakých reprezentačních výdajů, ne v účetnictví, to by asi se tam ztratilo. No nemohla. Jsou to neoprávněné výdaje a já to do účetnictví dávat nebudu. Hele Pavliku, to jsou všechno No výdaje. jistě. Vy to nevíte, paní Takáčová, na tom stojí náš biznis. Musíme prostě chodit na večer za 1000 a na tom se uzavírají ty naše milionové kontrakty, že jo? Tak jinak to nejde. To tam musíte zaúčtovat. Aničko, teď jsi šikovná holka, ty to tam zvládneš. To pro tebe nic není. Já to účtovat nemůžu, protože jsem zodpovědná za účetní jednotku jako celek. Přijde auditor a já budu mít průšvih. A jen si nebojte, ta paní, která dělá účetnictví před váma, ta to účtovala takhle běžně a je to naprosto v pořádku, takže to zaúčtujte. Ale právě ta paní měla průšvih. Ta paní sedí. Prostě to zaúčtujete a hotovo, jsme domluvený. Já to účtovat nemůžu. Jsme domluvený.